Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dalším setkání s mým milým a vzácným hostem. Lidí, kteří mě vyjadřují veřejnou podporu, naštěstí přibývá. Chtěl bych z těch posledních dnů poděkovat například Lucii Bílé nebo Martinu Dejdarovi, ale dnešní host je svým způsobem zvláštní, protože my se s Marií Benešovou známe dlouhá léta a když byla nejvyšší státní zastupkyně, tak jsme spolu velmi intenzivně spolupracovali a dá se říci, že mě zná lépe než mnoho jiných mých podporovatelů. Já bych ji proto mezi námi rád přivítal. Chtěl bych ji poděkovat i za odvahu, protože všichni víte, že je místopředsedkyní sociální demokracie a předal bych jí slovo. Tak já děkuju, Miloši. Je pravda, já navážu na to, co tu bylo řečeno. My se známe, jsem to počítala, 13 let. S vládou Miloše Zemana, kterou považuji za velmi úspěšnou, jsem spolupracovala. A velice si pana Zemana vážím, protože z té oblasti, kde jsem působila, v oblasti justice, se jen tak nestává, že vrcholový politik a premiér by neměl zálusk na tu justici si nějak podmanit nebo prostě nějakým způsobem si z ní udělat nástroj své moci. A přesto, že to možná na první pohled nevypadá, protože pan Zeman je výrazná osobnost, tak on to skutečně nikdy neudělal a nikdy neohýbal nebo nesnažil se ohýbat tu spravedlnost podle svých not a vytvářet si z toho tedy nástroj na udržení své moci. Za to se ho nesmírně vážím, já ho mám prověřeného v mnoha zátěžových situacích a že jich bylo. Takže z tohoto hlediska jako tu moji úctu získal a získal moji úctu trvalou. Poměrně topí, bych řekla, v takové morální krizi a je potřeba skutečně sahat po kandidátovi, který je vyzkoušený zátěžovými situacemi, který je předvídatelný, kterého máte praxí prověřeného a to bylo to, co asi rozhodlo u mě, i když jsem samozřejmě také váhala, já nepatřím k neloajálním lidem, ale myslím si, že tady by měla převážet ta občanská nějaká povinnost a hlavně tedy rozvaha, komu dát hlas, protože to je na dlouhá léta, s největší pravděpodobností na 10 let. A mě mrzí, že třeba ta naše strana k tomu takto nenahlížela, že jsme mohli složit jakýsi reparát z té minulé nepovedené volby prezidenta. Na druhé straně sociální demokracie není jenom Bohuslav Sobotka, Lubomír Zaorálek nebo Jiří Dienský mladší. Sociální demokracie je kromě Marie Benešové také například čestný předseda sociální demokracie Petr Komárek a ten už rovněž v této místnosti, a já mu za to velice děkuji, mě vyjádřil svoji podporu. Takže, jak už jsem řekl, v demokratické straně mohou být různé názorové proudy. Znáte, tak Marie Benešová byla nejvyšší státní zastupkyní do doby, než ji o něco později odvolal Jiří Paroubek. A i když to se skromností sobě vlastní neřekla, tak byla a je hlavní bojovnice proti tomu, co ona sama nazvala justiční mafie. Takže Marie, velice ti děkuji za tvoje vystoupení. Ať se nám daří a ať to vyhrajeme.